Je to tak, kamarádi. A já si říkám, co mi chybí. Chybí mi Twitch, abych viděl, jestli fungujeme, jestli něco píšete. A jedno s druhým, s druhým za třetím a pátý přes devátý. Tak, řídící panel. Připojování. Vítejte v chatroomu. A měli bychom být online. A ještě tady vezmu nabíječku, protože prostě nejnovější mobily jsou spíš pevné linky než mobily. Protože furt tam musíte mít strčený drát, ty vole. Tak. A doufám tedy, že už fungujeme. Tak jo, kamarádi, zapneme Gamesu a jak můžete vidět, tak prostě ano. Ano, prostě ano, je to tak. Mám rád ty vole sadomasochismus nebo nevím co a prostě mám rád ty nejtěžší hry. Jsem prostě vole divnej, ale fakt prostě chci hrát ty nejtěžší hry a tahle hra je ty vole to zde. I tahle píčovina, co je jako původně pro děti, umlám se na to slovo, tak prostě to je fakt snad těžší než Dark Souls. Každopádně vás tady tedy vítám vás tady všichni, co nyní koukáte naživo na Twitchi, tak vítám i vás, co koukáte z záznamu na YouTubeku. No a my jdeme na, myslím si, že třetí live stream této hry Crash Bandicoot. Jo, už si vzpomínám, ty vole, tohle bylo hodně těžký, tahle mise je kurva těžká, ale pokusíme se to dát. Pokusíme se zabojovat. Tady se prostě chyby neodpouští a uvidíme, jak to jde. Tak, napište prosím vás, jestli všechno funguje, jestli obraz jde, zvuk jde a nachystáme si něco, ty vole, na uklidnění nervů. Ditolku, zdravím tě, Aleši, kámo, taky tě zdravím. Dobře. A jdeme to zkusit. My jsme tady tuhle misi vlastně posledně, my jsme se dostali nějak do 3/4. Tak jsme to nedali, že? Myslím se, že se tam něco mělo sebrat. Aleš, vrchníme čas. Aleši, dívá jsem se na to HBO Go. A jak jsem říkal, třeba zrovna Whiplash, ten tam nemají, ty vole, to zrovna kvůli tomu se ten film chci strašně podívat a zrovna ten tam na HBO Go není, ty vole. Kuba z Vulkánu, Kubo, zdravím tě, kámo. Pohodový a klidný večer, no zatím je, ale obávám se, že do 2 minut už to bude jinak. Ale uvidíme, třeba ne. Třeba se mi teď zadáří a ani jednou nezařvu. I to se může stát, kamarádi. Kvůli jednomu jabku to prcám. Dobrý. Tak to nechceš, když to tam není. Je nezvyk vidět tvou tvář kulatou. Děkuji, Ditolku. Aleši, nevím, co myslíš. Lefi, zdravím tě. Po tomhle levelu je asi nejtěžší level. Co? Kurva, nestrašte mě hnedka tak. Nic těžšího než tenhle level. Nic těžšího než tenhle level bejt prostě v životě nemůže. Jo, to HBO Go. Já fakt ještě nevím, já jsem se díval, že i nějaký film plus nebo něco film, něco ty vole, že další jako služba, to taky není nějak drahá. Já to fakt ještě, kámo, musím promyslet, jo, jestli prostě do toho jít. Bude přece jenom Blu-ray, jako filmu na Blu-raychku mám spousta. Fakt to ještě musím promyslet. Peťa Schiller, Peťo, zdravím tě, kámo. Dva. Můžeš zkusit ten bonus. Ty myslíš, Kubo, jako jak je to měsíc zdarma to HBO Go, nebo teďka mluvíš o něčem jiným? Sorry, jsem dneska nějaký nechápavej.
ty vole. I ta hra je prostě úplně skutečně těžká a náchylná na všechno. Dobrý. Jako mě to svým způsobem, nebo ne svým způsobem, mě to fakt jako strašně baví ta hra. Fakt je to baví, ty vole. Ale je to až, jak bych to měl nazvat. Ty vole, morbidně těžký. Fakt, to je to správný slovo. Morbidně těžká hra, vole. Za dva dny vychází Spyro, kecáš, ty vole, už za dva dny. A to pak chvilku na to, pár dní nebo nikdy, nemá už vycházet nahoru i ten Fallout, ty vole. Jo, ten bonus, Kubo, to tam vůbec nejdem, kámo. Tam, ne. Tam vůbec nejdeme. Hele, tady jsme posledně zařvali, že? Tady jsme posledně zařvali. Já to nechci zakřiknout, ale... Všimli jste si, že jsme ještě ani jedno neumřeli? Všimli jste si to, že jsme ještě ani jedno neumřeli? Ty vole, jako Spyro the Dragon, toho jsem miloval, ty vole. Snad stejně tak jako Crash, když jsem byl malej kido. Ne, do ty vole, dal jsem to dobrý. Dobře. Hej, všimli jste si, že já jsem ještě ani jednou neumřel, pokud se nepletu. Fallout vychází 14.11. Počkej, to je... Ty vole, to je ve čtvrtek, nebo... Počkej, ve čtvrtek. Dneska je 11.11. Ja? Dneska, kamarádi, mám poslední den, co jsem mladej, vole. 26.20. No, teďka vychází dvě velice dobré hry za sebou, no. Spyro the Dragon, a no ten Fallout je jako je všelijaký, no. Těžko říct, jestli je fakt tak. A tady jsme to nedali, že? Tam je nějaká ta píčovina. Ah, dobrý. Tady tohle Lempla jsme nezabili. Hej. Já bych vám, kamarádi, rád vysvětlím, proč on udělá ty kroky zpátky, no on to dělá fakt sám. Já to neovlivním. A fakt mě to sedá, už to začíná, vole. A už to začíná. Ty pičo, dobrý. Tak tohle je jako velký špatný. Ježíš, řekla mi mamka, v kolik hodin jsem se narodil, už se nepamatuju. A bylo to podle mě někdy ráno, nějak kolem 9. nebo tak nějak, ty vole. 12. 11. no. A víš, co je sranda, Aleši? Že já jsem se narodil 12. 11. a moje maminka se narodila 11. 12. Když mi bylo 27, tak jsem byl ještě mladý ušák. Ty vole, to jsem neslyšel, to slovo nepamatuju. Mladý. To bylo, je to psí vedle. Mladý ušák jsem byl. Já bych na něho, kámo, rád vyskočil a fakt nevím, jestli to půjde. Karol Svaněk, zdravím tě. Jak to je na toho pičusa? Dobrý. .2582. Kamarádi, tohle my si jsme dali, ale úplně to byl teda obcen extrém, jako. Dívej, my dostaneme úplně nevíc na prdel. My bude úplně do krve, dějte se. Je to umřelý. To jsme dostali trofej. Jsme mrtví, hej, to je normálně vražda. A tak žijeme. Carlos, jak to, že jsi neřekl, že budeš v sobotu v Ostravě? Večer jsem tam měl práci, mohl jsi mohl pokecat.
Ježíš, tak to sorry, Peťo, já fakt jako... Já jsem to vlastně řekl akorát ten... Ale mluvil jsem o tom, ne, že tam budu, nebo ne? Peťo, možná jsem to jenom pár let jako někde zmínil. Ale jo, já jsem prostě do Ostravy, měl jsem tam klučiny, kteří fakt dopadli úplně suprově a... Dobře, tak to bylo hodně trapná smrt. No, byl jsem tam, no, nějak od 12. Od půl 12 nebo od 11, od 11 jsem tam byl nějak, ty vole, do 4 do půl paté. Tenhle level nedáš, kámo, dám úplně levou zadní. Úplně nejvíc easy peasy level tady tohle. Úplně nejvíc easy peasy level je tady tohle. No, jsem v polovině. Tohle je fakt nejtěžší level ze hry, říkáš? No prdele, no budu ti věřit, jako zatím to nevypadá úplně, jako že to bude procházka. Běžaj z uhade. Růžovou zahradou. Já jsem píčus, ale já věřím, že to dám. Už do prdele, hade. Endlsi, zdravím tě. Ahoj šéfe, gratuluji ti, co jsi dokázal. Díky moc. Já jsem od půl sedmé večer pracoval, škoda no. Peťo, víš co, my zas od sebe nebydlíme tak daleko, my se můžeme vidět jakože poměrně častokrát za rok. Neříkám jakože každý den, každý víkend, ale... Vydat se můžeme. Pokecat, víš co, a tady jedno s druhým. Kolik máš aktuálně kilo Ditloku? Teďka to mám pod 110, mám nějakých 108, 109 plus minus, tak nějak si to hlídám. Trenéry spíčovat, nejsem vyžraný zmrt. A si tu váhu teďka spod... No prdele, stojí tady za stonožku. Fuj. Ty vole, co to zahnusnilo. A jde do hajzlu. Čo, kam letíme, hele, ale zatím si to dávám. Dobrý. Jako prosil bych checkpoint. A fakt bych byl za checkpoint rád, ty vole, tam je. Kamarádi, máme další checkpoint. Půjdeš víš časem, nebo je to konečná váha? Soutěž pak pojedeš v jaké váhové kategorii? Vůbec nevím Ditloku, ani jednu, ani druhou odpověď a nechám to na trenérovi, jo? Samozřejmě plně mu věřím a je potřeba mu plně věřit, takže... Jak on řekne, tak já udělám. Ale fakt popravdě nevím teda. A tam jde hodně o tu váhu, prostě jak to vypadá v zrcadle, pokud se budu cítit a bude to vypadat dobře, tak klidně půjdu ještě vejš, jako s tou váhou, víš co? To prdele, to bylo vratky tady, ta blbost. Tady ty blbosti se rozpadají. To máš řec, ty rys. Tak, Karlo, soustřed se, no, dobrý. Dobrý. Jako je toho nervy. Ha, já to viděl, koupil, no, zdravím tě, jo, mám rád se do maso. Kokos Tore, zdravím tě, kámo. Co máte v plánu v sobotu s Alešem Bejrem, ještě vůbec nevím, ale jako trénink prostě, normálně klasický trénink. To mám vyskočit tady nebo kam? A co dál? To se uvidí. Ale trénink. Normálně jako klasický prostě, kulturistický. Vychází mi to na...
Piču se tohle. Vychází mi to na hrudník. Vychází mi to na hrudník bicák asi. Takže prostě tohle. Kurva, kam mám jít jinam? Ty vole, tady checkpoint, dobrý. Kurva, je to těžká mise jak hajzl. Já sejmul Minotaura s Bejdenu, nekecej, zas kámoši. Ale tak já jako takhle proti němu jsem tak nějak nic neměl, jo. To, že občas někdo do někoho zapičuje, ty vole. To bylo to samé, jak si třeba spousta lidí myslel s Martinem Gabkem, že jsem tam nesouhlasil s nějakým názorem. S Filipkem, do prdele, s Filipem Grznárem, jo. Teď s Filipem Grznárem tam spoustu věcí jsem říkal, prostě, že je takových a makovejch. A normálně jsme kámoši, jo. Ale ještě se tam nadělal spoustě pičovin, co se mi nelíbilo, to jako je pravda, jo. Ale... Kurva. Zas pokud jde o kulturistiku a o sport, tak tam si myslím, že si... No, piči! Oba dva máme co říct. No a přesně tak, na rozdíl Tomáše Lukáše dorazí, no. Ten mi dvakrát do prdele, já jdu špatně. Tomáš Lukáš dvakrát vymýšlel, že se zastaví, že dáme trénink pičoviny a dvakrát to, prakticky to ani neodřekl, jen se pak už neozval, no tak to je třeba, víš co, to je třeba čurákovina. Vole, co mám udělat tady? Hej, to je hrozná mise tohle, fakt ale. Tu to psal, že je to nejtěžší mise, tenhle Filip nebo kdo? No je to hrozný randalismus. A může být, víš co, může být sakra zajímavý video, prostě mladá a stará. Ty vole, před koncem. Hej, do prdele! Může být sakra zajímavý video jako mladá a stará škola, prostě trénink, jo. To si myslím, že by mohlo být hodně zajímavý. Navíc to bude normálně jako pro veřejnost, to znamená, kdokoliv tam bude moct přijít. Podívat se, nebo si třeba taky zacvičit, nebo cokoliv. Ty vole, jsme v závěru, tak to neposer, ať. Jo, tenhle Filip nebo kdo psal, že to nedám, tak se dívejte, že to dám celkem s přehledem. Sice jako bez všech bonusů a bez všeho, ale dal jsem to, nebo teda doufám ještě, že to dám. A kurva, že to dám, jo. Tohle byla sakra těžká mise. A jenom, ty vole, 16 boxů jsem vynechal. Když se o tom Bejrovi mluví, tak můj názor je, že to není dobrý nápad, ale who cares. Jasný. Hele, víš co, ono úplně jednoduše, Aldo, a samozřejmě od tebe to jako duplem beru, že ano? Tak úplně jednoduše mě třeba hlavně na tom YouTubeku, já už tam třeba ani ty komentáře téměř nečtu, mě to tam jak kdyby úplně jak kdyby jedno. Ta komunita na YouTubeku je prostě ne špatná, to rozhodně neříkám, ale díky tomu, jak to má YouTube zvládnutý, jakože velice špatně zvládnutý, ty fakeový profily, anonymitu a tohle, tak jako mě úplně jedno, kdyby co se na YouTubeku děje, jo. To jako mám komunitu třeba hlavně na Instagramu, na Facebooku, jo, teďka na Discordu, jo, a tady co si píšeme na Messengeru, Valhalla a podobně, jo, tam samozřejmě beru v potaz spoustu věcí, ale třeba zrovna YouTubeku jako absolutně ne, absolutně. A samozřejmě pozor, já si ty komentáře jako čtu, ale asi ještě rok zpátky jsem fakt pravidelně vždycky přečetl všechny komentáře, co se jak dělo a tak. To bych kecal, ještě půl roku zpátky jsem to asi dělal, jo. Ale poslední 3-4 měsíce už jako vůbec. Podívám se, ale jakože úplně minimálně. Tak, nebezpečí, kde je ty vole? Kde tady, to si děláš prdele, jako co tady tohle? Jo, trefil jsem to dobře. Co to, proč? Ty vole.
Danger, vole. Ještě to tam bylo napsané, jak bych si to nevšiml, že je to tady nebezpečný. Nemyslel s náhodou ve Filipe tuhle misu jako nejtěžší, vole. Kurva, tady se nemůžu dostat ani od začátku. Dobrý, žiju. Aha, já musím skočit. Kurva, prde liternice. Dávám si teď tvarohový závin. Už potřebuju cukry. Tak to si ho, kámo, dáváš úplně v ten nejhorší čas, co můžeš, jo? Do prdele. Checkpoint. Dobrý. Jule, Bertík další. Počkej, na toho vlastně můžem naskočit, že jo? Aha, tak nemůžu, ty vole. To mi nikdo neřekl. Dobrý. To si děláš prdel. Ty běž do řitě, ty prase. Ale v jisté době Bejra rád nemám a přestal jsem na něj koukat. Popravdě já na něho nekoukám už strašně dlouhou dobu, jakože hodně dlouho, ale pokud jde o ty jeho třeba sportovní úspěchy, tak to se mrknu. No. A to třeba, jak teďka byl v té Austrálii, tak to jako za klobouček, jo, jako jak se tam umístil. A do prdele, to prase, nesmrtelně nebo... Do piči. Tak jde do hajzlu, vole. Necháme prase žít teda. Hej, jak tohle? Mám trefit, kurva, no těžce, ale trefil jsem to. Tak, checkpoint bychom měli další. Berte to, kamarádi, tak, že rozhodně vznikne zajímavý video, na který se stejně podíváte. A neříkej, že ne, každý zná tě tu. Už nej. To je skurvený prase. Hej, ale tady padají celkem dobrý hlášky. Vždycky Kuba z Vulkánu píše, že když na to kouká z záznamu, takže se řechtá, že fakt kolikrát je tam dobrý hlášek. Ale fakt já, když mám rage, vole, tak to občas padá, no já se obávám, že za chvilku asi zazveme. Já jsem tenhle level ještě neudělal. Jo, to myslíš tenhle? Já jsem myslel, že smysl... Levitující pochcali prase! Já jsem myslel, že jsi myslel ten předešlý level. Neměl jsem cheat day 2 měsíce. Necháváš mě vlnit moc dlouho, už nezvládnu. Hlavně se teď učím na zbroják a nemyslí mi to. V prvé řadě já tě nenechávám vlnit, protože já jsem tě vlnit ani nechtěl Deadlocku. Jo? Jako já jsem ti od začátku říkal, že sacharidové vlny jsou na piču. A... Dobrtale. Že začíná srát tohle. Pochcanej most, Karlo, soustřed se teďka. Nemyslí na pičoviny. A jsme v prdeli, máme poslední 2 HPčka, nebo 1 HPčko, nebo... Dobře. Hej, to prase... Ne... Dežo, je kanec, jak začne, tak je to kanec, ten ne. No tak tenhle most byl posraně těžký. Do prdele! Já oni to mají schválně tak udělaný prostě. Teď přijde ten pičus a řekne game over, vole. Ej, tohle, ej, ale oni to, že to stížili oproti tomu, když to hráli malí děcka. Já nevěřím tomu, že tady tohle může dát malý dítě. Tomu fakt nevěřím. Hej, pomrdali Madisonský mosty prostě. Ty vole, sorry, ten film mám rád, je to nezmála. Nebo já mám rád jako i romantický filmy, ale třeba zrovna Madisonský mosty se mi fakt hrozně líbí. Skvěle bys udělal z Meryl Streep.
Proč to nevzal tady ten checkpoint? Pomrdaný medicínský mosty. To dám do názvu tohohle live streamu asi. Akorát to pomrdaný budu muset jako vy to. Ty byl další checkpoint. Dobrý. Takže dneska, kamarádi, poslední den, co mi je 26. Co jsem mladý kluk. Tak to ještě není tak hrozný 27. Teda myslím. Hej, dívejte se, co mám skákat, kurva. S Petilkou jsem to oslavil, mohli jste vidět možná fotky na Instagramu. Mám to i zdokumentovaný. To video samozřejmě já teprve vydám, hej, tohle je ale extrémně těžký. Hej, tohle se nedá zvládnout na tom zmrzlým mostě, jak je tam to modrý. Hej, tady není absolutně jako místo pro to, ne, abys udělal nějakou chybu, absolutně. Konec hry, ty vole. Hej, tohle zkusíme ještě. To je challenge jak piča, ale úplně jako neuvěřitelný challenge. Ty vole, danger, vole. Ještě, že je to tady napsané, bych si to fakt nevšiml. To je dlouho jsem neviděl medizonský mosty. Kurva. Ne, že bych se na to jako teďka zrovna chtěl podívat, ale ten film má fakt rád medizonský mosty. Běž do řídě, prase. Peťa, Carlos, víš, že už nebudeš po tom mostě vrátit zpět? Však to nevadí, já chodím stále jen kupředu, ty vole. Jak ve virtuálních hrách, tak i v realitě. Jen kupředu, vole, ani o krok zpět. A to teďka nemyslím tu ruskou propagandu za druhé světové války. Teďka, kdy to bylo? Dneska nebo včera? 100 let od konce první světové války, ty vole. Masakr, že? 100 let, ty vole, kdy skončila první světová válka. Ne, jde do prdele to prase. To jsem skočil pěkně. Jak je spokojený, ty vole, prasáčko. Ne, dobrý. Tam můžeš chodit i po laně, nebudu dělat pičoviny. Až nebudeš mít, jo, co dělat, ani na co koukat, tak se podívej na poslední páteční stream. Povídali jsme si tam, jaké má Stigur rád válečné filmy, jaké filmy ho ovlivnili, když byl malý, bylo to zajímavý. Hele, Aldo, to díky za tip, to by možná mohl, jo. Když píšu trénink nebo něco, tak jako to si pustím jako kulisu, to by nemuselo být špatný. To není moc dlouho, je to jen jedna generace a kousek 100 let. Jako detoku jo, ale prostě už co 100 let, prostě konec světové války, no 100 let, jedno 100 let. Já tě nechápu, můžeš hrát oddychovky jako Dark Souls a tak se mučit. Hej, ale koupeno ty vole, ty ani nevíš, jakou máš pravdu, protože ten Dark Souls, a já to teď myslím ale smrtelně vážně, že Dark Souls je lehčí než tohle, a to jako fakt myslím vážně, aspoň pro mě, pro někoho třeba ne, ale já Dark Souls je pro mě prostě lehčí, než tady tenhle medizonský pochcanej most, ty vole. A celkově tahle hra je úplně extrém, ty vole. Fakt jako. Jinak, hele, kamarádi, uděláme anketu. Teďka napište všetci, do které hry radši Spyro the Dragon anebo Fallout 76. Napište, ať spočítám, na co chcete radši koukat. Tak, a Carlos, ty se teď soustřed. Další checkpoint, výtečně. Hej, tady je to tak, kurva, neskutečně těžký, ty vole. Napište, pokud nevíte co, tak třeba napište jenom, že třeba mě to je jedno nebo něco, anebo jako nenapište nic, to je jedno. Dobrý.
Smutný je, že to tak fakt bude. Za mě Spyro the Dragon to bude sranda, ten Fallout. Za mě jedna jak druhá. Počkej, ten Fallout za mě jedna jak druhá. Jo, jakože každý díl Fallouta ti jako je podobný. Takže ty radši ten Spyro the Dragon, další rozhodně běž do Spyra. Dobrý, tak zatím dvakrát Spyro. Jinak pokud koukáte záznamu na YouTube, kamarádi, tak taky napište, co byste radši chtěli. Teďka to během pár dní všechno vychází. V úterý Spyro the Dragon, ve čtvrtek Fallout. Tak dejte vědět. Mně je to jedno, OK, OK. Já totiž fakt nevím, jo. Fakt. Kurva. No to si dělá... Prdel! Ještě... To si dělá sra... Ej, tohle nejde udělat, ty vole. Tobě je to tak, že dvakrát to je jedno, dvakrát Spyro. Jako 2000 let, když ukřižoval Ježíše, 2000 zní hrozně, ale když si člověk zamyslí, je to 20 generací, 20 předků, když bere 100 let života. Kámo, ale 20 předků, 100 let života tak rozhodně není, protože dřív byl průměrný, dřív se lidi průměrně dožívali tady kolika, 50 let, jo. Spyro, takže prakticky každý, tak nikdo neřekl, tady máme ty kolikrát, 5x, 6x Spyro the Dragon, nebo 21, ani jednou Fallouta. Tak asi teda, to je hnedka vychází v úterý. Jo, to by vlastně zítra v noci mohl být speciální livestream Spyro the Dragona. No uvidíme, ale ty vole, to čumím, že ani jeden z vás neřekl Fallouta, ty vole. Taková legenda všech legend. Dám na vás, kamarádi, dám na vás, půjdeme teda asi do Spyra. Do Spermonika. Hej, tohle se nedá udělat, regulérně. Hej, jak tady chci získat platinovku, když tady tu hru jako regulérně nedohraješ normálně. Tahle hra nejde dohrát i normálně. Na to škurva, aby tady získal platinovku, ty vole. Dívej se. Ty pičo, Madisonský mosty nám dávají úplně těžce na prdel. Ty pičo, ale jakože fakt. Kouká tady na Bomberman nakopal prdel třeba příštímu Assassin's Creed hlasování. Mě Fallout nebaví, radši Spyro. Jako jo, beru to úplně v pohodě a jako já dám fakt na vás, kamarádi. Nedá se tam nastavit obtížnost, to je ta prdel, ale to už nedá, vole. To prostě to vidíš, jo, tady máš prostě pevně daný level a zdár, běž rád, ty vole. Jinak koupil, no včera jsem koukal konečně na Slendermana, nevím, jestli jsi to četl na Bevalhale. Hej, a na to, jak já mám tu mytologii Slendermana rád, tak ten film musel režírovat, co vidí ve tmě, protože ten film je tak špatně. Ta hra světla a tmy je v tom filmu tak špatně, jako tak nezvládnutá těžce. A pak ještě ten konec je poměrně o ničem, no. Škoda, ten potenciál tam byl a ta atmosféra chvílová nebyla špatná, toho Slendermana, ale bohužel. Ani nevíš, jak mi ty rychlé cukry udělali dobře, vím, neměl bych, ale jedno za 2 měsíce mi to neublíží. Hele, to určitě ne, ale jako však úplně v pohodě, víš co, to tam... Jde o to, aby se cítil dobře, jo, a jako... si dávej klidně víckrát, jo, akorát teda na večer je to zrovna nejvíc na piču, do prdele, je to zrovna nejvíc na hovno. Jinak ty toho kukáma, jako si klidně dobře jít, ale víš co, to ani nejde furt jako to hnát do nějakých extrémů a přehánět to. Koupelna, já viděl zatím půlku a musím se do toho kopat. Nebaví mě to přesně kvůli tomu natočení. A co Apostol, už si to dokoukal? Kámo, nedokoukal, protože mě prostě na PlayStationu z toho Bombuj nebo kdekoliv přehrát ty filmy prostě nejdou. Já tam dám jakýkoliv film, dám prostě přehrát, ale tam spustí nějaká erotická reklama a ta prostě nejde přeskočit, ale jak dohraje, tak prostě tam není žádný next nebo něco. A prostě musím to refreshnout a znova. A takhle mi to jednou za čas prostě naskočí jiná reklama, kde to jde přeskočit. Snad mě chápeš, ale prostě jako já, když si pouštím film, tak je to tak 3/4 hodiny jako boj. A to většinou to vzdám, pustím si něco, vole, na Blu-raychu, co mám doma, vole. Hej, prostě tady ty pochcaný Madisonský mosty, kamarádi, nejme si dáme, fakt.
tohle je fakt strašně těžké. To je divný, ale Apostol stáhneš, jinak normálně zulož to. No jasný, jasný. Já jsem se zatím dostal tak do necelé poloviny, nebo asi do třetiny, jako bavilo mě to. Fakt jako se chci dokoukat, ten film bude dobrý, ty vole. Jo? Viděl jsem tam tu hnusnou bábinu nebo co, zatím jakože ho nechápu, o co jde. Já jsem vlastně nakonec dokoukal, jak on našel tu svoji sestru, nebo co to bylo, jak tam po ní házeli ty jabka a přišla vlastně ta dcera toho hlavního a utěšovala ji. Jako. Tam jsem skončil. To je píču, jsem Aleš Prej. Carlos si pustí erotickou reklamu, náhle mu hupne a je po koukání filmu. Aldo, bejvávalo, kámo, bejvávalo, vole, teďka už dávno ne. Náhle mu hupne, vole, pičo, tak to je slang, vole, náhle mu hupne, i jarine. No s tou bábou to mě pak hodně dostalo, jak to bude. Kurva, fakt bych se ten film prostě rád podíval, ale prostě mě to nejde spustit, vole. Kuba z Vulkánu, hlavně že v té hře hraje tak hezká hudba. Taková, ty vole, že je fakt jako pro děti, vole, taková uvolní, ty taková akorát fakt, že bys tady skákal, vole, s tím Crashem tady po pokoji, vole. A pak se podíváš, kolikrát on zdechne, vole, jako vemte si, jak tahle hra je, jako vy tam zabijíte lišku úplně regulérně, vole, vy vraždíte, vole. Se divím, že ochránci zvířat, vole, jako neřádí ho, vole, jestli teď vezmeš jak každej pičus, vole, cirkus, zoo, vole, a buch ví co, tak ty vole. Že nechci zakázat Crashe, vole. Jsi tam vraždí liška, vole. Pěná hulváta. Hej, tohle je těžký. Tohle přece žádný dítě nemůže dát, ty vole, na to. To je čurákovina. Ty vole, abych to mrskl do té obrazovky, ten gamepad nejraději stají, kdybych toho zmrdá, vole, neviděl. Hej, hochu. Dělej. A bez jediné smrti to teďka dám, kamarádi, koukejte. Dobře, tak možná jednou umřu. Ta hra je úplně extrémně těžká. Ale jako fakt úplně extrémně, vole. Já nevěřím, že tohle jsem v dětství dál, vole. Ten level musí být nějaký jiný oproti té původní hře. Prostě tohle jsem přece v dětství nemohl dát. Nevěřím, vole. Karos, takový nápad. Zkus říct třeba Peťu učině určitě, jestli nechce zkusit Crashe a pak nebreč. Že to prohopká jak hovno. To je jako klukům, že nebo mladé bych mohl říct, ale to vím, že to ty děcka nedají prostě, jako když se to vidíš, jak je to fakt obtížný, vole. Jak je to úplně, jako rozumíš, tam fakt nemůžeš udělat chybu, jo. Tam jsou ty pasáže, kde je to fakt úplně jako, že těžce nahulvát a jo, že to musíš přesně trefit, ještě načasovat, přeskočit to prase a tohle. To je úplně extrémně těžký, ty vole. Dívej tady, vole, musíš skočit přesně na ten, tady, tohle, to prostě, ty, tu spát, nechám se kulisou, Carlos moc u toho neřví, jasný, Peťo, měj se, regeneruj a furt jsi mi ještě nenapsal to, co jsi chtěl řešit, kámo, tak mimochodem, měj se, a dobrou. Ty vole, že bychom teďka Madisonský mosty pokořili. Nebo aspoň pokouřili. Už klacka. No pičák! Gus, fraba. Už se nedivím pětiletému synovci, že brečí mu to nejde. Hej, ale fakt jako, to prostě ta... Jako obrázek si udělejte sami, tohle přece nemůže zvládnout malý děcku, tohle dát. Prostě tomu nevěřím. Tomu nevěřím, že tohle jako pětiletý děti dá 10, 12, 14 letý kluk, co u toho sedí od rána do večera, nervuje a zvládne to, tak to pak jako dá, ale jako pro malý děti, vole, prostě malý děti, to prostě nedá.
děti asi mají na téhle hry něco jako skill, který rokama zmizí. Ne, koupil, no, já se fakt bavím, jak jsou hry pro malý děcka, jo, jak jsou hry, dejme tomu proti 5, 6, 7, 8, 9 lety, jo, tak nějak třeba od těch 5 do 8, úplně takový ty kidsky hry, úplně jo, ty prostě hlouposti. No tohle rozhodně pro ně není prostě, jo. Říkám třeba od těch 12 do 15 do 16, to už prostě máš, jo, trošku ty prsty, ten skill, ten grip a dokážeš se to plně soustředit, pak to ty kidi dají, ale úplně pro ty, prostě pro ty malý děcka tohle nemůže být, protože to prostě nedá, jo. Jo, jako tak jsem to myslel. Skill může být, tady je ta nejtěžší pasáž. Tady je ta nejtěžší pasážová revolta. Běží až ke mně, běží. Ty vole, checkpoint. Hej, checkpoint. Já chci checkpoint, hej, jestli mě teďka zabije tady ta medúza, nebo co to je, vole. To musím přeskočit s tou želvou, nebo ne? Jestli jo, tak se zabiju. Fakt, že jo. Hej, to není možný, že... Aj, a to si děláš prdel, že jdu tady. Hej, tak to je hotovo. To je hotovo. Hej, tohle nejde. Ty vole, vemte si, co tady musíte udělat, abyste se dostali k dalšímu checkpointu. To si děláš prdel. Hej, to si děláš čurinu, loku. To ty vole, to je jako ochu, to nechceš. Ta nastavitelná obtížnost, jako jo, no, kdyby zdá třeba lehčí obtížnost, že by tam bylo víc těch klacků, jo, na tím, prostě ten most, že by nebyl až tak moc děravej, nebo takhle. Jako maybe, no, ale není tady obtížnost. Dobře. Teď tu želvu musíme pojebat úplně na kraju. A pak přeskočit tu obří díru, ty vole. Tak počkej. Hej, to se nedá, tohle. Dá a Carlos to dal, ty vole. Hej, ale tohle je mise úplně na největší poje. Ve Filip, kámo, dal jsem medizonský pohcaný most, ty vole. No ale tohle byl teda pěkný randál. S přehledem, ty vole. Ještě několik streamů a bude to dohraný. Ale jo, to jako tomu věřím, asi že jo, ale ta obtížnost je tady úplně extrém, vole, obscen extrém už. A to jako teďka má být ještě těžší, jako další a těžší mise, to mi přece neříkej, jo. Tady po nás vás půjde koule s Indiana Jonesem určitě, nebo něco. Dobrý, Do prdele. Ne. Checkpoint. A běžíme dál. Ty vole, tady stojí hejbe. To nechceš. Nechceš! Pochcaný kříže jakýsi, kurva mrtví vojáci tady, nebo já nevím co. Tak kurva, teď ne, nemůžu. Ne, jdu do ajzlu. Na pána, Carlos si to dává jak párek, vole. Teď už to musí být lehčí. Taky si říkám, ale mám takový strach, Kubo, že naše modlitby, nebo aspoň minimálně moje modlitba prostě nebude vyslyšená. Ale... Ještě do prdele tady stíl. Tak běžíme dál.
Jdeš do prdele. Pochcanej balvané. Ty vole, na pop, hej, my jsme ani jedno neumřeli, ty vole, tam se mi to zdá. A jenom 18 boxů nám spadlo na hlavu. Co tady je? Nějaká tajná mise nebo něco? Ty vole. Hele, tohle šlo lehce, všimli jste si? Tohle šlo kurva lehce. Nebo ne jako kurva lehce, ale prostě dal jsem to. Tak jo. Ty stejně ale prdě, to prdele, já tady ty pochcaný schody nesnáším. Karlosovo kardio. No je fakt, že se u toho potím, vole, jak starý potíč. Těžšího než ty medizonský mosty už asi nebude. No. Tady se dá postupovat dál. U těch medizonských mostů tam byly fakt pasáže. Když jsem si říkal, že to už prostě nedám. Že tady je konec mé hry, vole. A pojď. Dobrý, schováme se před netopejrama. Muchy, to, do, už já v prdel jsem skočil, kurva. Tady jsou dva ty mosty, medizonský. Oba dva určitě nesnáším. A ten most byl fakt zatím jako bez konkurenčně nejtěžší teda. Ale zvládl jsem to. Já jsem myslel... Ale mě sere. Čurákovina pro tebe. Člověk by si řekl, že hraje hry, aby si oddechl, vole, aby vypnul, a já hraju hry proto, aby se nasral, vole. Fakt, ale zapnu, hej, přijdu z toho, řeknu, OK, mám po práci, pohodička, dneska prostě jo, odmakáno jedno s druhým, dobrý, super. Zapnu hru a tak se naseru, vole, že pičo. No, pak... Je to po každý... To po každý jebe nějak jinak, ty vole, nebo nevím. Pízda. Proč tady jsou takový vysovací... No tak dívej své, vole. Kurva. Sorry, jsem debil. Tak, hop, hop,
píči chvíst. Hop, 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 hop. Do prdele, ne, dobrý. Hop, hop, holotrop. Dobrý, ty jo, holotrop, hej, dlouho jsem nedělal holotropa. Ví někdo, co je holotrop? Jsme jako mali zkoušeli. Pořídil bys si do fitka, kdybys na to samozřejmě měl Oculus nebo jiný VR na hry na cvičení, něco jako ty světelné meče nebo něco podobného. Asi ne, to bych fakt ty peníze investoval o mnoho líp jako do sakra jiných dobrých věcí, které jsou ale ještě dražší než nějaký Oculus. Quant. Jako mám to taková dobrá blbinka, dobrá ptákovina, ale... A investoval bych do něčeho jiného. Ale jako líbí se mi to, jako jsou to jako dobrý ty. Ty vole, já jsem od začátku tady toho bordelu. No to snad ne. Hej to, ty vole, tuhle hru nechceš. Hej, všimáte si, že tohle je třetí livestream a na konci každého livestreamu říkám, že už si tu hru, že už si tu hru v životě nezahrajem, že už to bylo napozor, co jsem mu zapl. A mě to prostě... Mě to prostě pak začne kamarádi normálně ta hra chybět, fakt. Fakt nekecám. Víš, jaké myslím ty meče? Jo, já jsem to viděl, jak děláš to, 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 jak to proti kolem tebe lítá. Kámo, vím, co myslíš, vím, co myslíš. A tam byla spoustu jako jiných tady těchto, já jsem na to koukal, jako s těma kostičkama, ano, jak to proti tobě, jak kdyby lítá. Viděl jsem to a jako vypadá to dobře, zajímavě, jako... Jako dobrá chovina, dobrá věc, ty vole, neříkám ani půl slova. Ne. Soustřed se, Carlos. Ty na to máš, vole, pojď. Což kurva druhej. Honza Houdini, vole, pojď. A seš piči, Carlos, dobrý. Zpátky, dobrý, ale tohle vyřešil dobře, dobře. Dobrý, spadl z kousíček, ale vyřešil se to úplně na pána. Pojď, hop, hop, hop. Oho, kurva, nestíl, to nevadí, a seš piči, a seš úplně na začátku, jak ten debil. Nevadí, skákej znova, pojď, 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 super, hej, dobrý, Carlos, dobrý. A pojď. Tak, pozor na oheň, musíme ho nechat vyhasnout. Oheň je kripl a hoří jak si divně, jo. Já se na to můžu vysrat. Do piči, já tu hru nenávidím. Ne. Já se tady nechám upalovat furt jak debil. Ty vole, to ne. Hej, tady je to prokletý. Příprava na soutěž je, že je těžká, kdo nepřeskákal most a pohybové desky neví, co je to skutečná životní výzva. Hej, přesně tak, ale proti tomu je 90 dní, vole, příprava na soutěž úplný hovno, vole. Už to nedávám. Hej, to prostě... A tohle nebylo tak těžký, ty vole. Jsem se tady sekl jak retard. Ale fakt, tohle nebylo zase až tak extrémně těžké na to, abych to nedal, vole. Fakt, že ne. No nic, kamarádi. To bude pro dnešek všechno. Hrajeme necelou hodinku. Carlos by s tímhle měl jít do soutěže Československo má talent. Vy tam přišel s televizou a dívejte, co hraju. A to ti říkám, že všetci v prodě. Ten je dobrý, vole.
Tak jo, kamarádi, to bude pro dnešek vše. Díky, že jste tady se mnou byli už třetí live stream této agonie. U této hry, prostě se mnou, ty vole. A zítra, nevěřím tomu, že to zase bude, ty vole. Fakt tomu nevěřím, ale říkal jsem to už i předtím, i předpředtím, že asi. Proč ty streamy crashy jsou tak krátky? Hej jo, že vždycky jdeme přes hodinu, crashy do hodiny, vole. 56 minut teďka jedeme, no. Proč bych, vole, vybouchl, abych fakt s tím gamepadem hodil někam, ty vole. A teďka, jak je tady hodně prostoru, jak tady mám místo gauče ty dvě křesla, to by nebylo dobrý, jo. To by nebylo dobrý. Tak jo, kamarádi, užijte si zbytek večera na YouTubeku, teďka mi to velice zajímavý videa, mimochodem i pozvánka na sobotu ke mně do gymu, kde bude nějaký Aleš Bejr nebo co a spoustu dalších ještě zajímavých věcí. Takže sledujte, to samé na Instagramu, kde to samozřejmě taky oznámím a jedno s druhým, no a já se teďka půjdu, kamarádi, vyspat, teď se půjdu prospat a ráno 7.20 letej chuj. Zítra mi je 7.20, jo. Za pár hodin, za hodinu a čtvrt mi je 7.20. Narozeniny už jsem oslavil, ale to už je všechno. A kurva fix. Tak jo, kamarádi, užijte si zbytek neděle, pokud koukáte záznam na YouTube, tak si užijte zrovna den, co je. A zase zítra, zase příště. Mějte se a ahoj. Čau, čau. Pochcanej crash.